Hello there, tady je Resilord, známe hroce se tady vás u dnešního videa. Dnes tu máme nádhernou novinku, co nám vydal Microsoft před pár hodinama. Je to nějakých 10 hodin dozadu. Na Minecraftu nám přibude oficiální DLCčko sponzorovanou Dreamworksem. A to, jak vyřešit draka. Zde máte přímo úplně nádhernou, ale úplně nádherný art. Tak se na to jdeme rovnou podívat. Tady máme škytě jako s bezubkou. A kopiretovaná hudba. Tak. OK. Rumblehorn. Berg. Ale ne, tady ten snoplivec. Válka. Meet the Dragons of the Berg. Astrid. Tlamanová kovárna. Stáje. Explore the islands. O, mrazivě skvělé. Vanalheim. Neboli sídlo, kde draci stráví svůj posmrtný život. OK, jak? Become a skill dragon trainer. To vypadá jako ta jeskyně z jedničky. Zipak. Melindodra. Red. O, lodička. Free trap. Oh yes, tady budou ready na to. Na lovce draků. OK, ty animace vypadají zajímavě. Ale jej, je to Minecraft. Ty lovci vypadají dobře. Mají hodně podobné animace smrti, jako v tom seriálu. Cloudjumper. Jeho závody, jasně. Tam budou hodně dobrý multiplayerový ty. Samozřejmě je to na Minecraft Bedrock version, kterou máte na Microsoft Store. Takže jo, potřebujete mít na to Minecraft Bedrock. Vidíte logo Xboxu, samozřejmě. A sponzorováno Dreamworks. Takže, si to probereme. Máme tady nádherný pohled na berg, tady máme Rumblehorna s děsovcem oblídným a nádherný pohled na berg. Máme tady snoplivce, vypadá úžasně. Tady válka, Cloudjumper. Ty sochy jsou nádherný. I ty textury vypadají hrozně pěkně. Tady ty trailery jsou nádherný, co dělá. A se vypadá zajímavý. Ta kovárna je pěkná, že tady má toho bručuna. Další Rumblehorn, Explore the Islands. No, tohle co, to je ledová jeskyně války z druhého dílu, kde byl ta pitva. Tohle byl dračí... Nekecej, tohle byl dračí ostrov. Jo, tohle je dračí ostrov z vánočního speciálu z roku 2013. Jasně, Valheim. Tohle buď je berg, anebo nebo ta... nebo dokonce by to mohlo být, jak vyslyšit draky, ten hranice, neboli Edge. Tohle je Líheň, tady byla ta, Red Dead z jedničky. Zase blb nebo ta, anebo hranice. Tohle nevím, co je. To byl blb. Ale tohle to, vypadá, že budou nějaký raidy. Jasně, tam má tu loď, to vypadá pěkně. Tady ty efekty, tady ty efekty, jakoby, jak to hážu, ten voheň nevypadají jako moc pěkně. A jak letějí hlavně rovně při tom strajku. A ty animace, jak padl, to bylo hezky. Bohužel vám nemůžu dát soundtrack, protože... Jo, test drive. Taková zajímavá verze, není taková originální. Mimochodem bezubka je absolutně nádherný. Jinak ty modely mě připomínají z jednoho modu, co jsem hrál. Modpacku přesně řečeno. Tak jako, možná si to koupím do toho, protože Bedrock verzi mám. Takže možná investuju do toho těch předražených 700. Takže jo, to bylo krátký video a já děkuji, že jste to viděli a uvidíme se u další produkce.